Zabijte. Netrap sám sebe, Franku. Přestaň na ní myslet. Víš, tohle já nedokážu. A co ten chlap? Víš o něm něco? Nic moc. Gymnastický olympionik a největší hřebec, jaký ho kdy měla. A co Nordberg? Přijel jsem kvůli němu. Žije, Franku, i když to má nahnutý. Doktoři mu dávají 50% šanci. To znamená tak 10%. Kde je Nordberg? Přece tady, Franku. Aha. Nordbergu, to jsem já. Frank, tvůj kámoš. Pozor na to! To dělá ten spínač v nohách postele! Jen se ti pokouším říct, Vilmo, že jak se Nordberg uzdraví, uvítáme ho zas mezi poldama. Pokud z něj nebude uslítaný idiot. Já to tak nemyslím, Ede. Hezký bobr. Máte nádherný kotníkový náramek. No už mi to zase spadlo. Zajímavý. Skoro tak zajímavý jako ty dnešní fotky. Byla jsem mladá a chtěla jsem práci. Ne, myslím ty fotky z Ludvíkových doků. To je hrozné. Svět je tak strašně surový. Kdyby nebyl, neměl bych práci. To bych se mohl vrátit k motokrosu. Nechceš zajít na skleničku? Ne, díky, já sklo nedat. Drebiny? Nechci už nic, co by připomínalo vaše loňské řádění na jihu. Rozumíte? To je moje politika. Jistě, ale když uvidím 5 grázlů v tougách, jak bodají chlapa uprostřed parku před 100 lidí, tak ty hajzly postřílím. To je zas moje politika. To byla parková divadelní inscenace Shakespeareova Julia Cezara, vy pitomče. Zabil jste 5 herců. Mám pro vás vzkaz od Vincenta Ludvíka. Tady je štivej hajzle! Promiňte, já vás neslyším. Nestřílejte, když mluvíte. Bingo.